No, na tom utkání nebylo nic, co zhodnocení z naší strany. My jsme prohráli veškerý souboje a Zbraslavský těžili ze svých výškové převahy a nakopávaných balonů. To bylo všechno. Naše obrana byla propustná, věděli jsme, co oni budou hrát, ale holci to kluci asi špatně vysvětlili v kabině, nevím jak. První poločas z naší strany výborný. V podstatě to, co nám na to, co jsme měli, to nám vyšlo. Velmi krásné akce, nádherné branky. Druhý poločas už to nebylo ono. Už se nám blbě za stavu 5-1 hrálo, dostali jsme zase zbytečnou branku a pak to byl takový nějaký, no ale výkon za první poločas, výsledek se zasloužíme, vítězství se zasloužíme za první poločas. No. Výsledek, co znamená, no, že Zbraslav má o 5 bodů víc a my jsme se nikdy neříkali, že jako chceme zaprvé postoupit, nebo to nešlo od nás a jako my hrajeme tady to, na co jako Studulky má, no. Navíc nemáme. A hlavně nám chyběli ještě nějaký zraněný hráči a to rozhodlo. Říkal jsem hráčům, ať jsme trpěliví, ať prostě hrajeme to, co se celou dobu učíme, celou dobu, co trénujeme. V pátek dopoledne jsme měli trénink, zkoušeli jsme různé kombinace ze strany a myslím si, že se nám to povedlo a říkám, dopředu máme sílu, v té defenzivě tam ještě kus práce před námi. Věděli jsme před začátkem zápasu, že tady ten zápas hrozně napoví o tom, kdo bude mít trumfy v dalších kolech, o postup do přeboru. Čekali jsme na Studulky s tím, že jsme měli dobré informace od trenéra, měli přečtený. Před zápasem nám řekl vlastně všechno, co jsme potřebovali a jsme v tomhle týdnu víc potrénovali a myslím si, že tenhle zápas nám sednul a někteří hráči na hřišti odvedli opravdu vynikající výkony a Studulky jsme zaslouženě porazili. No tak před zápasem jsem hráčům říkal, že když prohrajeme, tak Studulky budou mít trumf. My když vyhrajeme, budeme mít trumfy dva, takže teď máme ty trumfy dva v ruce my. No. Abych pravdu řekl, tak jsem čekal od A třídy horší kvalitu, na druhou stranu ty zápasy jsou víc bojovnější než v přeboru. Každý zápas je těžký, kor, když jsme vlastně na první pozici a ty soupeři nás dohání a soupeři, proti kterým nastupujeme, tak chtějí být ti, kteří nás porazí a vlastně tu soutěž chtějí zdramatizovat, takže myslím si, že A třída kvalitní soutěž, na druhou stranu ambice máme na postup a když se to nepodaří, tak tady nastane zklamání. Na druhou stranu věřím tomu, že ta kvalita ve Zbraslavi je, aby se to podařilo a aby jsme se co nejrychleji vrátili do přeboru. To jsme překvapení všichni, jak si to sedlo a jak to šlape, ale některým klukům dochází dech. No. Něco se tam nějaký špičkování v kabině, že jo, tam je, ale každý se musí zamyslet nad sebou, že realita je taková, že to začíná od hráčů, od nějakého kolektivu, od nějakého zázemí a na to bohužel nemáme. Tak samozřejmě není rozhodnuto, na druhou stranu nějaký ten bodík navíc máme a teďka to je hlavně v nás, prostě nejsme v situaci, aby jsme po tomhle zápase řekli, že postupujeme. Čekají nás těžký soupeři, na druhou stranu určitě od těch zápasů půjdeme uvolněni a budeme se snažit v každém zápase prostě potvrdit naší kvalitu a postoupit. Ale ten přebor je něčím jiným, pokud jako se nám ten postup podaří, což ještě vůbec není jisté, protože před námi ještě 5 kol, tak si budeme muset s předsedou, s výborem sednout a pobavit se co dál, protože to mužstvo potřebuje okysličit, posilit na určitých postech, aby jsme tam, kdyby se to teda povedlo, tam nevydrželi jenom rok. Bečko taky teďka šlapou. Mají výborný vstup teďka do jarní části, vlastně všechno vyhráli, dneska před náma taky přijeli s vítězstvím snad 5-1, takže tady vedení celý Zbraslav je spokojený, že to šlape. Bude jenom dobře, když postoupí oba dva mančafty, protože jak jste viděl, i dneska přišlo hodně fanoušků a fotbal na Zbraslavi táhne, takže když se budou hrát vyšší soutěže, tak je jenom dobře.